tě milý šrám. Hej drs, čus, já jsem Fanda, vítám se u dalšího random vlogu. Dnešní vlog, jak jste poznali podle názvu, jedná se o Ice Bucket Challenge. Neboli vylej na sebe kýbl studené vody s ledem. Já jsem bohužel led neměl, nemám ty kostičky na to. A doufám, že mě vidíte. Tak koukám, je krásně venku, nádherně svítí na sluníčko. No tak si říkám, to mě je strašný vedro. A koukám na Hogiho, jak si tam vylejvá na sebe vroucí vodu. A v vroucí vodu, tak já si myslím, že to zopakuju taky. Ale ne s vroucí vodou, ale se studenou. No tak, v této se jedná o tom Ice Bucket Challenge. Vylej na sebe vodu, anebo daruj $100. Kde bych vzal $100, jako. Ach jo, nikde, no. No tak si říkám, nebudu takovej srap a vylu na sebe jako vodu. Takže, jdem do toho. Střih. Takže dobrý, no jsem hledal místo. No. Mám tu vodu. Jdem do toho. Strašně bojím. Ale pro vás to udělám. Takže vyzývám k tady ty challenge Kamzika TV, Jirku Krále a Míšovi šílenosti. Fuj, tady jsem úplně, ale úplně mokrý. Fuj. Dnešního random vlogu bude všechno, u dalšího videa zase jde. Čus!